Dámy a pánové, hezký večer vám všem, kteří jste se rozhodli tento večer strávit s námi. Já se jmenuji David Maxa a jsem rabínem Etz Chaim, komunity progresivního židovství, která se nachází v hlavním městě České republiky v Praze. Protože v židovství tradičně začíná den večer, právě nyní se západem slunce se jeden den přehupuje v druhý. Tyto dva dny, které teďka vlastně, mezi kterými teďka stojíme, jsou shodou okolností dvěma moderními židovskými svátky. Již téměř uplynulý Jom HaZikaron, při kterém si připomínáme památku izraelských vojáků, kteří padli při obraně své vlasti, a také všech obětí teroristických činů, a také Jom HaAtzmaut, to znamená den, o kterém si Izraelci a Židé po celém světě připomínají dlouholeté úsilí sionismu o ustanovení židovského státu, které vyvrcholilo 14. května roku 1948 přečtením deklarace nezávislosti státu Izrael. Vzhledem k podmínkám, ve kterých stát Izrael vznikal, museli jeho vůdčí autority velmi brzy dosáhnout věcí, které by se jinde zdály nemožné. Velmi rychle vybudovat hospodářství i systém obrany, který by tomuto novému státu zaručil možnost přežití. To, co se zdá nyní samozřejmé, bylo vybudováno velmi tvrdou prací a leckdy především ochotou věřit v uskutečnění nemožného. Byl to první ministerský předseda státu Izrael David Ben Gurion, který řekl, kdo nevěří na zázraky, není realista. Víru Davida Ben Guriona nádherně komentuje bývalý prezident státu Izrael Shimon Peres, Zichrono Livracha, ať je jeho památka požehnáním. Ve své knize Není místa pro malé sny, kterou jsem mimochodem dostal darem před nějakou dobou od našeho dnešního vzácného hosta. A Shimon Peres říká následující věc. David Ben Gurion, když o něm hovoří, naučil mě, že naše přítomné činy i plány by měla utvářet vize budoucnosti, že překážky je možné překonat pomocí víry, že neexistuje odpovědnější přístup než podstupování rizik dnes v naději na zajištění lepších zítřků, že stejně jako s narozením dítěte jsou spojeny porodní bolesti, také s úspěchem jsou spojena zklamání z neúspěchu. Věřím, že tato slova dokonale ilustrují nejen příběh Izraele, ale také fenomén Izraele jakožto startup nation. Je mi proto velkou ctí, že nám dnes o tom řekne více v skutku obdivuhodná žena, vizionářka, která je pro mnohé vzorem, paní Linda Štucbartová. Linda je podnikatelka, zakladatelka projektu Česko-izraelského ženského akcelerátoru. V roce 2018 a 2019 organizovala ženské podnikatelské mise do Izraele. Je také členkou výkonné rady Česko-izraelské smíšené obchodní komory a zároveň vede sekci věda, výzkum a inovace. Je rovněž členkou Rady pro komercializaci Univerzity Karlovy a také hostitelkou technologické agentury. Již více než 10 let se věnuje podpoře žen a podnik propojování akademické sféry a biznesu. Jejím nejnovějším koníčkem je projekt sebevědomé sebeobrany. Dámy a pánové, ještě předtím, než Lindě předám slovo, velmi rád bych nám všem popřál Chag Sameach, Yom HaAtzmaut Sameach, šťastný den nezávislosti Izraele. A také vás upozornil, že pokud budete mít nějaké dotazy, jak už jsme říkali těm, kteří zde byli již na začátku, neváhejte je s námi sdílet v chatu a na konci bude jistě příležitost položit alespoň některé z nich. A pokud byste chtěli k účasti přizvat též vaše facebookové přátele, neváhejte prosím kliknout a využít funkce sdílení. Lindo, velice ti děkuji, že jsi přijala naše dnešní pozvání a předávám ti slovo. Tak,
Milý Davide, moc děkuji za představení a moc zdravím všechny členy, příznivce, přátelé komunity Etzchaim a také přátelé Izraeli. Yom Ha'atzmaut Sameach. Já už jsem dostala dvě otázky, tak jsem moc ráda a vyzývám k dalším. A to první je, proč jsme se tu sešli a jak mohu Izraeli prospět. A já na to mám jednoduchou odpověď. Až do nedávna, hodně se to změnilo v souvislosti s koronavirem, s pandemií a s izraelským úspěchem v oblasti vakcinace, tak se o startupovém prostředí, o high-tech technologiích, o tom sektoru moc nemluvilo. Vlastně pokud se podíváme, co dominovalo za články o Izraeli, tak to byla politika, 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 konflikt, konflikt, občas nějaká kultura a ty zprávy o tom úžasném, fascinujícím výzkumu, vědě, pokroku byly na okraji. A já jsem se rozhodla, že bych to chtěla změnit, protože Izrael nám opravdu v mnohém může být inspirací. Je to také moje role v Česko-izraelské obchodní komoře. A teď jsem se věnovala psaní článků a studie o současných česko-izraelských stazích a jsem opravdu velmi mile překvapená, jak jsou vzájemné, jak jsou propojené, jak jsou hluboké a zasahují opravdu do všech sektorů. Takže pojďme na tuto spolupráci být hrdí a pojďme vlastně o ní mluvit. Tak. A já jsem si dneska připravila představení Izrael jako Startup Nation z pohledu Izraelců. Zúčastnila jsem se kurzu inovačního managementu vedeného Lital Kipperman, což je vedoucí inovací v centru Šimona Perese pro mír a inovace. Je to nově otevřené centrum a až se budeme moci do Izraele podívat, tak všem doporučuji, aby se do této krásné budovy v Jafu šli podívat. Je to opravdu úctyhodné centrum, které mapuje tento izraelský hospodářský a technologický zázrak, jak si to pojmenoval ve svém úvodu, který jde od historie, ale velmi moderní formou. Takže si tam můžete doslova popovídat s nositeli Nobelových věd a s významnými představiteli izraelské vědy a výzkumu. Zajdete do pracovny Šimona Perese, přenesete se do daleké budoucnosti, takže pomocí virtuální reality si zkusíte, jaký bude rok v 2050 zhruba. Já jsem takhle zvládla během prohlídky operovat koleno, pomocí 3D tiskárny, řídila jsem vesmírný provoz a ještě jsem zvládla něco upéct si velmi, velmi rychle dort z připravených potravin, které Izrael vyprodukoval. Takže to opravdu zážitek. No a vlastně Izraelci jsou na svoji Startup Nation velmi hrdí. A mají být na co hrdí? Protože když se podíváme na Izrael, tak vlastně je to země, která dává nejvíce investic do vědy a výzkumu na světě. Jde o zhruba 4,3% HDP a pozor, v této částce není velmi často zahrnut armádní výzkum. Je to země, která má nejvíce startupů na světě, přepočteno na počet obyvatel. Totéž nejvíce rizikového kapitálu na světě, přepočteno na počet obyvatel a nejvíce firem obchodovaných na elektronickém burzovním trhu Nasdaq. A podle globálního inovačního indexu se pohybuje na 3. až 5. místě. Takže fascinující příběh Izraele, který vlastně v roce 1950, v těch 50. letech, přežíval díky tomu, že vyvážel pomeranče a najednou vlastně je lídrem v moderních technologiích a ovlivňuje od kyberbezpečnosti přes zemědělství po farmacii a samozřejmě celý armádní sektor. Tak tam všude hledejte izraelské vědce. A jsem velmi ráda, že velmi často najdeme i nějakou českou stopu.
Když už jsem mluvila o těch prvenstvích, tak vám přednesu nějaká čísla. Nechci vás zahltit, ale chci vám to dát do takových proporcí. A pokud budete mít zájem, tak já s vámi potom ty poznámky ráda nazdílím. Takže napište mi, napište Davidovi, budou k dispozici. V číslech, co to znamená? Je tam 6600 startupových firm. To znamená, to jsou ty malé, rychle vyvíjející se firmy, které přichází s inovativními nápady. Neuvěřitelné číslo. 337 nadnárodních korporací, které ovšem tam mají svá vývojová centra. Viděli jsme, jak to pomohlo Izraeli v případě vakcinace, firma Pfizer, ale jsou tam i giganti jako Microsoft, Google, IBM. Já sama jsem měla možnost s českými podnikatelkami navštívit právě centrálu IBM, kde pracovali na projektu, jak využít data a umělou inteligenci k tomu, aby se rychle a přesně dala diagnostikovat rakovina, rakovinové nádory v brzkém stádiu vývoje. Neuvěřitelný výzkum. 607 investorských firm, takže Izraelci jsou to schopni financovat, jsou to schopni podporovat. 400 akcelerátorů a inkubátorů. Pozor, velmi často u nás, když se řekne někdo, kdo jde do startupu, tak se často myslí tím člověk, který je po vysoké škole a nebo možná vysokou školu opustil a šel budovat nějakou tu vlastní firmu, šel za svým snem. V Izraeli je průměrný věk startupisty často přes 40 let. Jsou to lidé, kteří mají za sebou zkušenost z velkých korporací, z velkých firm, a pak vlastně tyto svoje zkušenosti přenáší do podnikání. Takže to, že uspějí, to, že mají globální vize od začátku, že se opravdu nebojí, že už do toho jdou zkušení, se zase nějakým způsobem odráží v tom, jak jsou úspěšní. Jsem známá, a ty si to zmínil, podporováním žen, takže jsem ráda, že v Izraeli působí 450 žen na pozicích CEO. U nás v České republice pořád jsme někde na 15 až 20%. Nejsou ta čísla zdaleka tak optimistická. No a 1100 nových startupů vzniká každý rok. Ono jich také hodně zaniká. Viděli jsme to třeba, když začala pandemie, tak v Izraeli najednou narostla nezaměstnanost na 25%, protože ty malé startupy prostě nějakým způsobem přestaly fungovat. Byl lockdown, všichni se teprve začátkem loňského jara v té koronavirové krizi orientovali. Ale dneska, když se podíváme na nezaměstnanost, tak jsou zpátky na 5%. Firmy se znovu otevřely a izraelský pokles HDP za loňský rok byl pouze o 2,2%. A podívejme se na to, jak se dařilo České republice, nebo spíše, jak se nám nedařilo. Takže ten startupový trh, který představuje zhruba desetinu pracovních míst, ale zásadním způsobem ovlivňuje prostě běh celého toho státu a běh společnosti jako takové, je opravdu velmi zásadní. Působí tam vzdělaní lidé. Velmi často jsou tam nadstandardní platy, ale Izraelci umí velmi dobře pracovat s diverzitou. Když se vlastně Izraelců zeptáte, proč oni se považují za startup nation, tak vám řeknou, že je k tomu vedly tři důvody. To první je to nutnost. A dlouho a velmi často se to zmiňuje. Ta země prostě musela přežít v nepřátelské prostředí. Tou druhou charakteristikou, často zmiňovanou, je diverzita. A začněme u diverzity národností.
do Izraele přišli Židé z více než 130 zemí světa. Vezmeme si věkovou diverzitu, vezmeme si vzdělanostní diverzitu, vezmeme si, jak ke Startup Nations přispěla ruská imigrace, kdy tam opravdu přijeli špičkoví ruští vědci, anebo také hudebníci. Tak. A ten třetí rys, to je chucpe. A všichni vyzývám, aby si prošli tvoje 3-minutové video, protože chucpe je velmi důležitou charakteristikou, která vlastně dnes je oslavovaná a velmi často zmiňovaná, proč jsou Izraelci tak úspěšní. A já si myslím, že je to jedna z vlastností, kterou bychom se mohli naučit, kterou bychom mohli tak trošičku trénovat. Je to to, že se nevzdám, že když to nejde, tak to zkusím jinak. Spochybňuji autoritu. Ne, vlastně pro většinu Izraelců rozhodně není odpověď. Když to v Čechách my se tak trošičku bojíme. A není o tom, že bychom my v Čechách neměli úspěšné a inovativní nápady, ale velmi často my je prostě neumíme tak dobře prodat. Tak, mluvila jsem o firmách, mluvila jsem o nějakých počtech, tak pojďme se podívat, které segmenty nebo odvětví se dneska nejvíce rozvíjí. Kde je ta budoucnost? Tak, kybernetická bezpečnost, finance a technologie. A i tady má Česká republika jeden úspěšný startup, který tam prorazil se svými produkty. Veškerá budoucnost dopravy, takzvaná smart mobility. To znamená, jak vlastně můžeme efektivně řešit dopravu. Digitální zdravotnictví, to je určitě další oblast, kde doufám v prohloubení spolupráce mezi Českou republikou a Izraelem, protože si myslím, že tady nám Izrael se svojí digitalizací zdravotnictví, s tím, jak zvládli očkování, může být velkou inspirací, velkým příkladem. A můžu říct, že už probíhají nějaká konkrétní jednání a konkrétní projekty. Spoustu firem vzniklo v souvislosti s koronavirem. A nejsou to jenom firmy, které se podílí na trasování nebo na léčbě, na vývoji vakcinace, ale jsou to třeba i firmy, které zajišťují osamělým seniorům nějakou pozornost, společnost. Když byl ten první lockdown, tak ten opravdu dopadl na osamělé lidi velmi tvrdě, takže Izraelci se zaměřili na tuhle tu část populace, která je velmi zranitelná a zase tam si myslím, že nám může být izraelský přístup velkou inspirací, jak ty technologie prostě využívat k tomu, aby společnost na tom byla lépe. A tady je možná moje pozvání na další z videí, krátké série. Mně se moc líbí přístup Tikkun Olam, který vlastně znamená to napravování světa. A velmi často ho Izraelci vlastně zmiňují se svým přístupem k výzkumu a k tomu, že oni rádi výsledky sdílejí s ostatními zeměmi, s ostatními národy, aby právě došlo k té nápravě toho světa. Tak. Další segmenty jsou e-commerce, to znamená veškeré nákupy online, potom zemědělství a zejména takzvaný food tech, to znamená budoucnost potravin, jak pěstovat maso pro vegany, jak pěstovat čerstvé saláty rovnou v kavárnách a tak dále. To jsou nejnovější inovace. Ale třeba jak
vystavět včelí úly, které budou včely chránit a zároveň budou nezávislé na elektrické energii. Jak efektivně používat hnojiva, tak aby se nehnojila půda, ale hnojily se jednotlivé rostlinky, které to potřebují. Já jsem na Lauderových školách vedla večerní kurz Startup Nation pro dospělé a vlastně rozebírali jsme si tato jednotlivá témata a to zemědělství pro mě opravdu bylo fascinující. Není to zdaleka ta kapková závlaha, kterou Izraelci dali světu a jsou jí známí, ale opravdu teď ten nejnovější trend je, že téměř každá rostlinka, každý stromeček má nějaké čidlo, které může signalizovat, jak je na tom a co potřebuje. A to všechno ještě navíc je řízeno z tohoto telefonu. Fascinující. Průmysl 4.0, to znamená, jak chytře vyrábět, jak uspořit lidskou sílu, jak vlastně nahradit tu manuální práci, která je někdy těžká, nezdravá a využít stroje. No a samozřejmě farmaceutický průmysl. Takže to jsou ty obory, které jsou vlastně takovými stěžejními tahouny tohoto sektoru. A jak jsem říkala, jsem moc ráda, že ve všech oborech existuje i nějaká česká stopa, kdy české firmy se podílejí na vývoji, kdy české firmy jsou zapojeny do projektu a pojďme o tom více mluvit. Tak, co stojí za izraelským úspěchem? Když přijedete do Izraele a začnete zkoumat tento svět, tak vám všichni řeknou, je to ekosystém. Je to propojené. A je důležité, aby se toho účastnilo 7 aktérů, kterými jsou vláda, zavedené firmy, startupy, fondy poskytující rizikový kapitál, armáda, protože už jsem zmínila, že v Izraeli je armáda důležitá nejen pro inovace, ale víme, jaký vliv má na vzdělávání, víme o prestižních jednotkách 8200, kteří jejíž alumnáji potom vlastně jdou dál a šíří své know-how celou izraelskou společností. No, velké korporace, které ovšem v té zemi mají i vývoj, vědu a výzkum, to znamená, nepoužívají tu zemi jako levnou montovnu, a univerzitní prostředí. Tak, a když se podaří těchto 7 aktérů naladit na jednu a stejnou notu, tak pak je úspěch zaručen. A já jsem si slíbila, že se dneska večer k politice nebudu vyjadřovat, že vlastně o politice se hodně mluví a pak není prostor na vědu. Ale jenom tady takové povzdechnutí, že když si podíváme na těch 7 aktérů a přenesem je do českého prostředí, tak já si myslím, že by se neshodli ani 2. Na to všech 7. A na druhou stranu, jakkoliv víme, že Izrael měl 4 volby, že stále mají problém sestavit stabilní vládu, tak jedna zásadní shoda dlouholetá tam panuje. A to, že vlastně ty podmínky pro Startup Nation a pro ten technologický sektor a pro všechny ty aktéry by měly být příznivé tak, aby vlastně umožňovaly Izraeli nadále být jedničkou v tomto oboru, v tomto segmentu. Ve vědě, pokud tu mám nějaké vědce, tak se tomu vlastně říká inovační model takzvané trojité šroubovice, která vlastně zajistí, že se propojí renomované akademické instituce, vládní podpora a vlastně ten soukromý sektor, který o ty inovace ze startupového prostředí má zájem a chce je zkoušet.
Izraelci se pyšní druhou nejvíce vzdělanou pracovní sílou na světě. Hned po Kanadě. A jejich business kultura, už jsem říkala, je opravdu charakterizovaná tím přístupem chucpe. Je neformální, je podnikavá, je dynamická a v Izraeli je v pořádku udělat chybu. Mě vždycky fascinuje, když se tam s někým potkám ze startupového prostředí, tak vlastně mi řekne nejen kolik startupů se mu podařilo založit, ale i řekne, kolik se mu jich nepovedlo a kolik jich uzavřel. Protože vlastně jenom to je známka toho, že jedou na doraz, jedou na maximum. No a když jedete na maximum, tak je jasné, že ne vždy uspějete. Konec konců, malé dítě se taky nenaučí chodit hned. Párkrát spadne, ale přesto si nikdy neřekne, no tak já už to zkoušet nebudu. Vstane a jde dál. A tuhle tu schopnost my potom nějak ztratíme. No a slíbila jsem příklady úspěšné spolupráce, tak určitě všichni víme, v čem Izraelci jezdí velmi často. Je to Škoda Auto, ale já jsem nedávno psala o firmě Juta, která uzavřela velký obchod na jejich membrány foliové na velkém vodním rezervoáru Habonim u Haify a zároveň také zajišťují skládky u Berševy, takže velký úspěch české firmy a všechno se to uzavíralo na dálku v době koronavirové krize. Takže jde to, Izraelci jsou schopni uzavírat obchody na dálku, jsou schopni přes Zoom uzavřít velké investiční zásadní transakce, dokonce se tomu říká teď nově fúze a akvizice v žabkách podle koronavirové krize, že tedy sedí doma a nebo na balkóně a stále obchodují. Další úspěšná firma Linet. Jejich nemocniční lůžka najdete zhruba ve 20% jednotek intenzivní péče. A jdou tam zase ty lůžka nejvyšší kvality. Už jsem zmiňovala fintech odvětví, tak tam pronikla česká firma Easy Change. Když máme ty univerzity, tak Ústav organické chemie a biotechnologie, Biocef, ale i Centrum NVT Plzeň. Tohle všechno jsou instituce, které opravdu spolupracují na bilaterálních projektech. Firma Deconta, která uspěla a vyvíjí s izraelskou firmou nové obleky pro hasiče a pracovníky záchranného sboru, které ji budou odolné vůči kontaminaci a tak dále a tak dále. Takže mohla bych pokračovat, těch případů je hodně. Já velmi často o nich píšu, buď to na portále Věda výzkum nebo na ekonomickém deníku a doufám, že jich bude do budoucnosti přibývat, že české firmy, které ještě v Izraeli nejsou, tak poznají, jaká příležitost se tam naskýtá, že to je země, kde opravdu Česká republika má velmi dobré jméno díky té společné historii. Pro zajímavost, Izrael je pro nás třetí nejdůležitější obchodní partner z mimo evropských zemí, hned po USA a Číně. Takže zase je fascinující země, která svojí rozlohou a svým počtem obyvatel dobývá prostě světové prvenství. Takže pojďme si přát, aby ta spolupráce do budoucna dále vzkvétala a aby jí přibývalo. Tak. Teď se na chvilku odmlčím a doufám, že jsou nějaké otázky.
Lindo, v první řadě já ti chci moc poděkovat za velmi inspirativní přednášku a řekl bych, že pro mnoho lidí, skutečně, kteří neznají pozadí téhleté spolupráce a vlastně i samotného výzkumu, nebo výzkumu v podstatě geneze celého tohoto z toho úspěchu v souvislosti s výzkumem, v souvislosti s obchodem a tak dál, tak skutečně můžou být tyhle ty fakta někdy překvapující. Určitě velmi zajímavá je tato kniha. Mohla bys nám, když taky nějak předtím, než se shromáždí otázky, o něco povědět, když tak? Tak tahle ta kniha vlastně dala velmi jakoby rozpoutala debatu o tom, že Izrael je startup nation. Já osobně mám raději knihu Inovovati budeš. To je kniha, která vyšla později a je o konkrétních izraelských vynálezech a jejich přístupu a vlastně o tom, jak mění svět. Je tam zmíněn ten přístup Tikkun Olam. Ona totiž, ta kniha Startup Nation, se nám může zdát z dnešního pohledu tak jako malinko zastaralá, protože právě některé ty fascinující projekty, které tam jsou popisované, tak nedopadly. Ale to není o tom, že by to bylo špatně, ale oni dali za vznik jiným projektům. Takže vlastně je to o tom, že bez toho prvotního nápadu by nedošlo k tomu druhému úspěšnému nápadu. A vlastně to jenom potvrzuje to, o čem jsem mluvila. Ale určitě doporučuji všem stejně tak jako Inovovati budeš a vidím, že ty už to hledáš, tak možná potom to napíšeme do chatu, ten odkaz. Tak. A já jsem dostala první otázku, teda na ty první dvě. Děkuju za ní. A co muži? Já jsem vždycky říkala, že mým cílem není diskriminovat muže, ale podporovat ženy. A když se prostě podíváme na statistiky, a já už jsem to uváděla, kolik máme žen ve vedoucích pozicích, kolik máme žen ve startupovém světě, kolik máme žen podnikatelek, popřípadně jak na ženy dopadá pandemie, tak úplně to není 50-50. Nechci se pustit do debaty o kvótách, to rozhodně ne, ale vlastně měla jsem na první své misi jednoho muže, který se jakoby nebál toho ženského kolektivu a jel tam s námi. A s muži jakoby velmi spolupracuji, ale ten důraz na ženy je tam proto, že vlastně je chci pobídnout. A možná, jestli můžu, tak zmíním dva projekty, které připravuji. Ten první bude česko-izraelský hekaton na téma ženy, bezpečí a technologie. Je to soutěž pro studenty, proběhne 21. 23. května, máme tam pauzu, nemůže to být víkendová akce kvůli šabatu a kvůli tomu, že se účastní izraelská strana. A opravdu budeme řešit témata, jako je respekt na univerzitách, jdu do toho s neziskovkou Consent, oni si to vybrali jako téma a izraelská strana si vybrala opravdu zásadní téma, a to násilí na dětech. A budeme se snažit přijít na to, jak vlastně nějaké aplikace by mohly pomoct tento problém řešit, anebo tento problém ještě jakoby tomuto problému předejít. To znamená důraz na tu prevenci. A k tomu se vlastně pojí můj druhý projekt, sebevědomá sebeobrana, což je izraelský koncept, kdy se jedná o sebeobranu, která je určená pro děti, pro ženy, pro starší osoby, pro lidi s tělesným postižením. To znamená, je to sebeobrana, která není založena jenom na síle a na tom útoku, ale velmi často i na předcházení nějakým situacím. Protože se ukázalo, že bohužel v době pandemie
ty statistiky o růstu domácího násilí jsou velmi, velmi smutné a zároveň velmi vysoké. A zase Izraelci to řeší tak, že si vzali na pomoc technologie. To znamená, ženy nemůžou chodit trénovat. Pojďme jim do telefonu chytrého, který má dneska každý, dát takového virtuálního instruktora. Ženy nemůžou zavolat na nějakou linku pomoci bezpečí. Pojďme vymyslet takovou apku, která bude zase v telefonu běžet na pozadí a upozorní ty dotyčné, ať už policii nebo nějaká krizová centra, že s tím telefonem se manipuluje nějak nevhodně, protože velmi často agresor oběti ten telefon nějakým způsobem vytrhne, zkouší se tam zadat pod nějakým heslem a to už ty chytré technologie poznají. Další příklad chytrých technologií, brýle Orcam, které pro lidi slabozraké opravdu umožňují jim číst texty, ale i etikety, to znamená, dojdou si sami na nákup, různé vývěsky, jdou k lékaři a on náhodou má dovolenou, tak oni si to tam přečtou. Zase se to osvědčilo v době pandemie, když byl doporučován vyhýbat se kontaktu s cizími osobami a zejména pro tyto lidi s nějakým zdravotním postižením by ještě nákaza koronavirem byla daleko fatálnější než pro jiné skupiny. Takže vlastně tady já zase vidím velkou příležitost pro spolupráci a pro konkrétní projekty, jak pomocí těchto technologií zlepšovat společnost a svět jako takový. Já už tady vidím dva další dotazy, které nám přišly. Jeden z nich je od pana Hamra, který se ptá, jak blízké nebo vzdálené jsou si business kultury v Česku a v Izraeli. Tak já vždycky říkám, že si myslím, že jsou perfektně komplementární, protože Izraelci do toho přináší tu zdravost, tu inovaci, tu energii a na druhou stranu my Češi jsme někdy strukturovaní, procesně orientovaní, dotahujeme věci do konce, přemýšlíme o nich v jiných souvislostech. Takže určitě si myslím, že my se můžeme učit od nich, ale velmi často oni říkají, že oni se mají co učit od nás. To je vlastně ideální situace v tomhle tak, smyslu. Tak. A třeba já jsem zmiňovala jako jednu z těch oblastí průmysl 4.0 a chytrou výrobu. Izraelci moc továrny jako takových nemají. A ty, které mají, jako třeba Intel, už jsou plně automatizované. To byl taky jeden z důvodů, proč ten propad ekonomiky nebyl tak velký, že vlastně tam ty automatizované výrobní závody fungovaly dál, jen se prostě lidé připojovali z domova, ne z kanceláře. A Česká republika vlastně může díky těmto izraelským inovativním řešením se opravdu posunout od některých těch závodů, které staví hodně na manuální síle, na vyšší úroveň. Takže i tady vidím prostor pro spolupráci. Já tady mám další zajímavý dotaz. Ptá se pan Julius Miller. Jestli je riskantní začít nový biznis, zejména když člověk živí rodinu a říká, že zajímavý je uvedený věk těch iniciátorů, to znamená 40 plus minus, a jestli lze zjednodušeně říct, z čeho si své startupy financují, jestli jsou to úvěry nebo crowdsourcing. Mm-hmm. A druhá otázka, kterou pokládá, se vztahuje ke struktuře zaměstnanosti. Kolik lidí přibližně jsou zaměstnanci těch firem, kolik státních zaměstnanců a kolik naším jazykem osoby samostatně výdělečně činné? Tak, děkuju za druhou otázku. A tam vlastně ta data nemám. Můžu je dohledat a děkuji, je to zajímavý pohled. Jak jsem říkala, ten high-tech sektor znamená 10% zaměstnanosti, ale zároveň velký vliv na tu společnost jako takovou. Na druhou stranu někdy
z pohledu business nemenu, je celý Izrael posuzován jako ta startup nation, tak je tam, já jim vlastně velmi často říkám, ne, to je těch 10% lidí, kteří velmi často mají nadstandardní podmínky a nadstandardní platy, protože potom víme, že jsou profese, které jsou nedoceněné tak, nebo špatně placené jako u nás. Tak. K té první otázce, je to riskantní, tak Izraelci do toho jdou v momentě, když už mají nějaké úspory, ale zároveň já jsem hodně zmiňovala roli toho volného kapitálu i toho rizikového. To znamená, v případě, že uspějete a přesvědčíte nějakého toho investora, tak oni vám na to ty peníze půjčí. To znamená, vlastně během tak 3 měsíců je jasno, je ten produkt života schopný 3 až 6 měsíců. Když to u nás je to financování docela problémem, ale lepší se to. Já jsem zmiňovala, že Izrael je země, která hodně teď dbá na podporu žen v podnikání, protože opravdu chtějí tam mít tu diverzitu a všimli si, že když ženy v tom sektoru chybí, tak prostě tam chybí ta řešení, která by konkrétně byla pro tuto část populace. A podle, mám tady poznámku, Mastercard Index of Women Entrepreneurs, takzvaného MIWE, Izrael je první zemí pro ženy podnikatelky na světě. Letos se tam umístil čerstvě v tomto žebříčku. A je to díky tomu, že pokud ženy mají nějaký nápad na startup, tak pomocí těch různých struktur, ale i izraelské inovační autority dosáhnou až na 75% financování. Takže jakoby to riziko tam nenesete takové. Já tu mám ještě 2 zajímavé dotazy týkající se právě angažmá žen. Mm-hmm. Jeden z nich se týká, jestli, ptá se ještě pan Miller, jestli víš o startupech žen z ortodoxního prostředí, přičemž poznamenává, že některé z nich se velmi dobře orientují v moderních technologiích a pracují brzy z rána, ještě než jim začnou domácí povinnosti. A pan Tor se ptá zase s ohledem na české prostředí, jak nejlépe pomoci českým ženám, aby se nebály jít do IT a následovat vlastně ten izraelský vzor. Mm-hmm. Tak, k první otázce máte pravdu. Ženy z ortodoxního prostředí jsou teď vyhledávanými, jak bych řekla, kandidátkami pro velké technologické firmy, konkrétně zase IBM, kterou jsem navštívila, má pro tyto ženy kurz kódování, protože kódování oni můžou dělat z domova. A navíc, a to zase může potvrdit David, že studium Tory má velmi blízko k strukturovanému myšlení a potom vlastně k práci s čísly. Takže jim je to vlastní. Takže opravdu spoustu žen z hlavním komunit se stává výbornými kodérkami a ano, tak to živí rodinu. A zase ty izraelské firmy, ale i ty nadnárodní, jim vytváří takové prostředí, aby prostě oni se do té práce mohli zapojovat. Což se mi líbí, protože vlastně respektují tu jejich potřebu a tu jejich jinakost, je to o té diverzitě, ale zároveň jim dávají možnost zapojit se do toho procesu, projít různým školením a vzděláváním. Takže tam bych řekla, že o těch startupistkách vím také o nějakých, ale daleko víc vím o těchto ženách, které pronikají do toho IT prostředí jako kodérky. A co se týče pomoci českým ženám, tak já moc děkuju a já si myslím, že my sami to nezvládneme a my přesně potřebujeme podporu mužů. Takže kdybyste chtěl mentorovat můj hackathon, kdybyste se se mnou potom chtěl spojit a vystoupit jako speaker na nějakých akcích, protože velmi často ty programy jsou ženy ženám,
a to vlastně jakoby nepřispívá zase k té komplementaritě a spolupráci. Takže já, když vlastně beru ženy do Izraele, tak ale tam mluvíme s muži a o jakoukoliv přízeň a podporu mužů velmi, velmi stojím, protože prostě my někdy potřebujeme více pozbuzení, ty, které z nás mají rodinu, zejména v době koronakrize, tak opravdu to slaďování není jednoduché, sama vím, o čem mluvím. Myslím, že za poslední rok mi přibylo hodně vrásek a šedivých vlasů. Je to i v tom nějakém postoji, že vlastně se říká, že když muž vidí inzerát a zhruba tak 30 až 50% bodů nebo požadavků splní, tak si řekne, já jsem ten ideální kandidát. U nás žen do kavaci neodškrtneme doslova jednu položku po druhé, tak se prostě nepřihlásíme. Takže děkuji za vaši angažovanost a prosím o spolupráci. Já bych chtěl využít teďka malinkaté pauzy a povzbudit všechny, kteří jsou připojeni k nám, abyste se nebáli. Jsme velice rádi za dotazy, které k nám přicházejí, velmi důležité všechny z nich. Tak prosím, nebojte se ptát se. A kromě toho také máme spoustu poděkování a lajků, tak jenom bych to rád reflektoval, že skutečně dnešní přednáška je pro mnoho lidí velmi relevantní. Já bych se možná vrátil k tomu, co si Lindo zmínila v souvislosti s Tórou, respektive se studiem Talmudu, protože ono opravdu je to i určitá zkušenost a schopnost logiky, která se právě v tomhletom smyslu reflektuje. A já musím říct, že když jsem studoval na egalitární ješivě v Jeruzalémě, tak bylo skutečně zajímavé, jak na nejrůznější texty z Talmudu, což je ten tradiční životní židovský způsob, jak studovat text formou diskuze, jak na něj reagují muži a jak na něj reagují ženy. Právě proto mě přišlo velmi, velmi inspirativní a velmi dobré, že jsme měli možnost takhle studovat společně. Já jsem měl možnost získat spoustu inspirace. Ten ženský pohled je na ten text vždycky jiný a je úžasné, když mají tyhle ty pohledy možnost jakoby setkat. To nějak trošku souvisí s tím, co jsme hovořili s prostředím biznisu, jak moc je to důležité. Pokud není žádný dotaz, já jsem chtěl položit otázku, jak to vidíš do budoucna, tuhle tu spolupráci, jak se bude vyvíjet dál, co je tvoje vize, co je tvoje přání, ať už jde o spolupráci mezi Českou republikou a Izraelem v tomhle smyslu, co by se mohlo stát, co by bylo dobré vzít v potaz v budoucích letech, kam by bylo dobré směřovat. Pojďme mít velké sny, tak jako říkal Šimon Peres a nápis před jeho centrem je Dream Big. Já bych si moc přála, aby se naše dvě země ještě více propojily nejen na té vládní úrovni, na té kulturní úrovni, na té úrovni velkých podniků, ale skutečně i na úrovni jednotlivých projektů. Jak jsem říkala, Izrael nám může být inspirací ve vědě, ve výzkumu, v řešení sociálních problémů, v používání technologií pro lidi s nějakým typem postižení. A pojďme každý z nás říct, co pro to můžeme udělat. Protože my velmi často to česko-izraelské přátelství chápeme jako danost. A když je nějaký vztah založený jenom na podstatě a na minulosti a nepracuje se na něm, tak ten vztah se nerozvíjí. A já jsem zjistila, když jezdím do Izraele a setkávám se tam s mladými lidmi, tak jsou dvě skupiny. Ta první skupina, to jsou lidé, kteří mají nějaký vztah k Česku. A pořád jich je hodně. Babička, dědeček, širší příbuzenstvo. V Praze byli, v Čechách byli. Ale pak už je tam skupina lidí, kteří si myslí, že Masaryk
byl jedním z izraelských sionistů, kteří vlastně tím, že je po Masarykovi pojmenováno poměrně hodně významných ulic, náměstí, je téměř v každém městě Masarykův les, Masarykův kibuc a tak dále, tak vlastně opravdu jsem se setkala s názorem, když jsem jednomu svému kamarádovi říkala, hele, a ty víš, jako kdo byl Masaryk? A on říkal, no moje babička bydlá v Masarykově ulici, to byl nějaký sionista. A já jsem říkala, no, to byl ale náš sionista. Takže pojďme se nenechat ukolébat tou minulostí a tou současností, ale opravdu pojďme společně pracovat na té budoucnosti. Protože já jsem říkala, že Izraelci a mladí Izraelci vlastně mají to myšlení globální od samého začátku. A což je na jednu stranu velká výhoda, a trošičku ve vztahu v České republice je to nevýhoda, protože my najednou soupeříme s těmi ostatními zeměmi, kam oni pojedou, kam oni budou cestovat, s kým vlastně oni budou dělat biznis. A já pořád říkám, pojďme využít jako země toho, že jsme skutečně nejpřátelštější země vůči Izraeli v České republice a pojďme být takový jejich mostem do Evropy a Izraelci potom můžou být naším mostem do světa. Protože když vlastně zvládnete vstoupit na trh v Izraeli, tak se vám automaticky otevírá celý trh v USA. Já moc děkuju, Lindo, za inspirativní odpověď a ještě vidím další dotaz. Já mám teda potom ještě jeden, který si neodpustím od sebe. Ale tento dotaz dám přednost paní Neumannové, která se ptá, jestli bys mohla uvést nějaké příklady spolupráce v oblasti sociální a zdravotní, které v České republice fungují. A poznamenává, že viděla za posledních 30 let skvělé projekty v Izraeli, ve Spojeném království, na Novém Zélandu, ale jejich integrace v České republice je potíž, poznamenává kvůli nefunkčním a rigidním strukturám. A říká, že je to pro ní velká frustrace po 30 letech, kdy se snaží zavést inovace, nové služby, ale pořád se naráží na něco. Tak jestli můžeš tohle nějak osvětlit. Tak myslím, že s paní Neumannovou soucítím a naprosto ji rozumím. Já se nějakým způsobem snažím propojit Národní radu pro zdravotně postižené s celou platformou Access Israel. Takže to je první. A potom to druhé na Moravské vysoké škole, což je soukromý subjekt, vlastně bude otevřeno centrum, které bude věnováno inovacím v oblasti e-health a digital health. Takže zkuste mi když tak napsat, já vás zkusím potom nasměrovat. Jak jsem říkala, naprosto vám rozumím, protože vlastně když probíhala první vlna, ale i potom následné vlny, tak my jsme dávali různým politickým stranám a jiným subjektům vlastně k dispozici propojení na Izrael, propojení na izraelské experty, kde jsme mohli i hned čerpat best practice a vlastně ten zájem je vždycky si něco vyslechnout, ale pak už málo kdo si chce vyhrnout rukávy a začít to opravdu dělat jinak. A tam vlastně já vidím zpátky tu velkou bariéru k té naší ochotě prostě něco zkoušet, jít do toho rizika vlastně v tom chucpe přístupu, který nám někdy chybí. To mě vlastně nahrává velmi dobře na moji další otázku. Ta skutečný fenomén chucpe, který jsi zmiňovala, tak je velmi starý. Hodně lidí ho si nějakým způsobem asociuje s jidiš podobou tohoto slova, ale to
to slovo se poprvé objevuje už v Talmudu, ve které, v souvislosti, ve které hovoří o chucpa vůči nebesům, což znamená, že člověk má mít schopnost se ozvat i tam nahoru, když je náhodou něco v pořádku, když se mu něco nelíbí. A takovým zářným příkladem je praotec Abraham, který, když Hospodin chce zničit Sodomu a Gomoru, tak se postaví vlastně za ty lidi a má vlastně obrovský úspěch, protože Bůh si toho cení, to, co on udělá, že on vlastně chce zajistit jenom to, aby s těmi zlými nebyli zničeni dobří lidé. A pokud chceme třeba, jdeme pro nějaký ženský příklad této chucpa, tak můžeme třeba se vrátit o několik týdnů zpátky ke svátku Purim, ke královně Ester, která měla tuhletu schopnost a tím vlastně zachránila svůj lid. Moje otázka je, jestli si myslíš po své zkušenosti vizionářky, úspěšné podnikatelky, že je možné tuhletu schopnost se naučit. A teďka mám na mysli zejména v prostředí biznisu, protože já věřím, že tohle je to, co mnoho lidí trápí, možná, že se identifikují s tím, že by třeba chtěli mít víc té chucpe, té drzosti, nebo chucpe není jenom drzost, ale prostě, že by se to chtěli naučit. Myslíš si, že je to možné? Tak já velmi často říkám odvaha, prostě tak... Ta kuráž, ta schopnost jít do toho naplno a možná neuspět. Ty jsi zmiňoval moje projekty, ale já vždycky jako bych někdy ráda řekla, kolik projektů právě bylo neúspěšných, aby tyto projekty mohly vzniknout. A mám pocit, že to mám fakt 50 na 50, že jeden se mi nepodaří, ale vlastně se z něj vyvine něco dalšího, co už se podaří. Já si myslím, že chucpe bude taková vlastnost post-covidového světa. Taková vlastnost, kterou si budeme muset osvojit všichni, nebo dovednost spíše. A vidím na svých dětech, které velmi často mne nerespektují jako autoritu, ale velmi se mnou vedou debaty, proč jim to říkám, jestli jim to dává smysl, že vlastně jakoby chtějí neposlouchat, ale chtějí vlastně jakoby k tomu říci své a dejme tomu podílet se na nějakém rozhodování a ovlivňování. Takže u mladé generace si myslím, že to je důležité, abychom to tam povzbuzovali. No a u nás je to proces celoživotního učení. A to je zase něco zpátky, co v Izraeli funguje. Takže bez chucpe se v tomto proměnlivém světě opravdu bude dát žít velmi, velmi těžko. Já velice děkuju za inspirativní čas. Nevidím, že bychom měli nějaké další dotazy, ale já přesto tě poprosím ještě o jednu věc. A to je to, že zmiňovala jsi covidový svět a spoustu nepříjemných věcí v současné době, které se vlastně v souvislosti s covidem a s pandemií dějí, tak to je celkem logické, ale já si z toho beru vlastně určitý velký optimismus toho, co říkáš. Tak jenom tě poprosím, jestli nám můžeš na závěr říct nějakou optimistickou zprávu nebo myšlenku, ještě abychom odtrhli vlastně význam té dnešní přednášky. Tak určitě už jenom to, že tolik lidí si dneska na nás udělalo čas a ta diskuze byla opravdu velmi, bych řekla, bohatá, tak děkuju za to. Izraelci říkají, pokud ti dá život citrony, udělej z nich limonádu.
Takže pojďme vlastně si říct, co jsme se naučili, pojďme se ocenit za to, že ta doba byla těžká, ale posunula nás kupředu. Já jsem shodou okolností nedávno, na mne vyskočil článek, který jsem dělala o Izraeli a začátku koronakrize. Prvním Pesachovém večeru, kdy ty jsi mi tam přispíval citací a potvrzoval si, že skutečně rabínské autority to dovolily některé vlastně fungovat online. A přišel druhý svátek Pesach, jakoby další roči, a už se o tom vůbec nemluvilo. Už prostě je setkávání takto od Šumperka po Floridu běžné. A já si myslím, že vlastně my se nevrátíme k tomu starému světu, ale k nějakému tomu novému normálu. A přála bych si a pevně věřím, protože jsem optimistka, že určitě spoustu toho, co jsme se naučili, si tam přineseme. Ať už to bude ta zvýšená odolnost, ať už to bude schopnost fungovat online, ať už to bude trochu chucpe. No a nezapomeňme na tu solidaritu, která tady hodně byla v první vlně, teď se trošičku vytrácí, tak pojďme ji uživit a přispívat i k tikum olan v nápravě toho světa. Já moc, Lindo, děkuji za tahle slova. Chtěl bych ještě jenom poznamenat, že ty startupy, o kterých jsi hovořila, tak mohou existovat nejen v technologii, inovacích a vědě, ale zároveň taky v náboženském světě. A tady si myslím, že vlastně Etz Chaim je takovým příkladem nějakého startupu a myslím, že je krásné, když o tomhletom tématu hovoříme a se spoustou věcí, které si popisovala, vlastně se můžu identifikovat, co se týká těch začátků a různých věcí. Takže je to zajímavé, jak to může fungovat ve všech oblastech života. Já bych ti chtěl moc poděkovat za tuhle dnešní nádhernou formu, kterou jsme mohli společně vlastně takto online oslavit Yom HaAtzmaut, začátek Yom HaAtzmaut, takovým typickou oslavou Yom HaAtzmaut v Izraeli je barbecue, to je taková typická tradice a já moc doufám, že už příští rok se třeba budeme moct na něco takového sejít osobně. Ještě jednou moc děkuju. Já taky děkuju za příležitost a bylo pár dotazů, na které se nedostalo nebo bál připomínek. Opravdu všichni, co chcete někam nasměrovat, kontaktujte mne jméno@příjmení.cz, protože jsem hrdá Češka, takže to je formát mojí e-mailové adresy. A určitě vám odpovím. Dejte mi možná pár dnů na zprocesování, ale chtěla bych vyřídit každý jednotlivý podnět, k tomu se zavazuju. Ještě jednou velice děkujeme. Tak Yom HaAtzmaut Sameach všem. Yom HaAtzmaut Sameach. Krásný večer, Erev Tov a Shalom.